Dobrý večer. Vidím, že někteří z vás už se přihlásili a vítám vás vlastně na druhém webináři této nové série Novinky v Linksu, tentokrát za druhé čtvrtletí 2025. A máme 1. července, kdy začaly prázdniny a samozřejmě na tom se asi projeví dnešní účast, ale to vůbec nevadí, bude to i na YouTube v záznamech, takže to vůbec není problém. Za druhé čtvrtletí roku 2025 se toho dělo opravdu hodně, a ještě se toho hodně bude dít v následujícím čtvrtletí, to vám hned ukážu, hlavně tady v Linksu. Kdyby vás cokoliv zajímalo, tak klidně napište hned do chatu, to vůbec není problém, já už jsem vám ho zapnul. A jenom mi pro jistotu napište mi když tak do chatu, jestli mě vidíte, slyšíte. To by mi určitě pomohlo, ale ono asi, kdybyste mě neslyšeli, tak už byste psali. Super, děkuji za informaci. Tak a pojďme na to. Bude to tak na půl hodinky, určitě bude prezentace a když budete mít jakékoliv otázky, tak se samozřejmě zeptejte. Tak a měli byste vidět, výborně vidíte prezentaci. Tak, skvělé. Takže tady samozřejmě máme disclaimer, který je potřebné aspoň tak nějak plus minus proletět, jinak by z nás nebyli nadšený, bohužel, regulátoři, s tím se nedá nic dělat. Tak, jmenuji se Jan Nachtigal, pokud jste našimi klienty a aspoň občas voláte na servis, respektive na náš support, tak už jste se se mnou potkali, protože už tady jsem vlastně od přesunu do Irska, což bylo začátkem roku 2021, přes 4 roky. Žádnou ze zmíněných akcí nemám ve svém portfoliu, ve svém osobním portfoliu, ale dneska ani nevím vlastně o konkrétních akcí, ale mám v různých formách ETF na S&P 500 a Nasdaq, to je důležité zmínit, které okrajově zmíním. Tak, jaký máme dnes obsah? Řekneme si, na co jste se ptali nejvíce v druhém čtvrtletí. Ty americké trhy byly velmi volatilní a vlastně i celé světové. Bylo to opravdu divoké, nejen kvůli tomu, že hrozila vlastně celní válka, nebo stále hrozí, ale hrozily opravdu velké cla, ale i kvůli tomu, že Evropa se trošku cítila opuštěná od USA, co se týče vojenské suverenity a proto ty evropské trhy se taky vlastně chovaly nezvykle, respektive trošku abnormálně. Hodně jste se ptali na výpis opcí, obecně na obce, zvýšil se zájem o obce, k tomu si taky něco řekneme, a o stockholmskou burzu, což je poměrně nezvyklé, ale bylo tam pár akcí, které vás hodně zajímaly. A co si řekneme o tom, co je nového přímo v Links. Máme tady od dneška menší, opravdu minoritní změny v poplatkové struktuře, ty vám ukážu, a pracujeme na vylepšené verzi Links Plus, což je vlastně ten náš systém v prohlížeči, a přibude tam spoustu skvělých funkcí, doufám, že to bude do konce čtvrtletí, to vám pak ještě ukážu, co tam vše bude, a máme skvělý návod na Bond Scanner, což je vlastně vyhledávač bondů přímo od Interactive Brokers, a pak když tak bude prostor na jakékoliv dotazy. Takže pojďme na ty propady, na tu volatilitu. V dubnu se vlivem cel propadly. Index S&P 500 tak se propadnul dokonce i pod 5000. Já jsem tady dal přímo obrázek vpravo na SPY, protože ETF vždy trošku lépe reflektují tu realitu, do které my jsme schopni investovat. To bylo opravdu jedinečné a tuším, že to bylo snad na jeden jediný den, kdy se to propadlo nad 5000. A musím vás opravdu pochválit, vás jako klienty, protože skutečně to nejčastější, se kterým jste mě osobně volali, tak byl vklad peněz. A potvrzovali to i
data, potvrzovaly to i velké zprávy, že skutečně retailoví investoři se do toho výrazně obuli, když viděli ty propady a udělali dobře, protože ač v dubnu byly prudké propady, tak květen byl jeden z nejlepších květnů na amerických trzích vůbec. Tuším, že to byl jeden ze 4 nejlepších květnů za posledních 120 let. Takže a já musím potvrdit skutečně, že někteří klienti vkládali opravdu v těch největších propadech a rozhodně nefungovalo takové to klasické, jak se kdysi říká, to dump money, že ten retail jsou vlastně hloupé peníze, tak to se teď skutečně možná i poprvé, nebo poprvé takto masivně, tak se to neprojevilo a minimálně vy jako naši klienti, tak jste do toho aktivně šlápli. S vysokou volatilitou nebo obecně s vysokým zájmem o trhy, protože skutečně to bylo jedinečné, takové velké propady, tak se zvýšil i obecně dotazy na opce a hlavně na výpis put opcí. Kdyby vás zajímalo k opcím obecně, tak určitě doporučuji náš e-book Úspěšné obchodování s opcemi. Tady jsem chtěl jenom zmínit, že když chcete vypisovat put opce, na to se nás hodně ptáte, respektive to spolu hodně řešíme, tak u obchodního povolení na opce musíte mít level 3, jak to mám vlastně tady na obrázku. Když nebudete mít level 3, tak vás to na výpis put opcí nikdy nepustí, nehledě na to, zda je to kryté nebo nekryté. Tak je to velmi oblíbená strategie i pro nákup akcí, ač často jsem z klientů takový pocit neměl, že to je čistě pro nákup akcí a určitě asi nejznámější propagátor této strategie v současnosti účet Nic nevím na Twitteru, a možná to znáte právě odtamtud. Tak, stockholmská burza, to bylo opravdu velmi zajímavé. Bylo tam několik akcí, které vás zajímají. A co bych tady chtěl dodat ohledně stockholmské burzy, je to, alespoň dle mých informací, nikdy jsem žádnou jinou neviděl, než je stockholmská v tomto ohledu, tak tady nejsou dostupná zpožděná data, nebo jakákoliv data. Na některých burzách máme živá data, na většině zpožděná data, ale na stockholmskou burzu nemáme žádná data. Museli byste si koupit placený balíček, který tuším stojí nějakých 12 €, abyste měli ta data dostupná. Obchoduje a samozřejmě obchoduje se tam ve švédských korunách. A mám pro vás ještě tip, ač nejsou data dostupná, tak vy se můžete podívat třeba na Yahoo Finance, nebojte, links tuším z platby dat stejně nic nemá, takže určitě neváhejte používat třeba Yahoo Finance, kde ty data na tu stockholmskou burzu, respektive na ty tituly jsou dostupná. Tak já se podívám, jestli máme nějaké dotazy. Tak, výborně, nemáme. Klidně se ptejte na cokoliv, je toho hodně a beru to poměrně hopem. Tak, teď už k těm links věcem, změna v poplatkové struktuře. Není to ani snížení, ani zvýšení, já vím, že my jsme posílali vlastně před už více než měsícem e-mail, kde jsme psali, že se dochází ke změně. Někteří klienti to špatně pochopili a mysleli si, že dochází k rapidnímu zvýšení. Určitě to tak není. Došlo tam v některých ohledech ke snížení, v některých ke zvýšení. Obecně bych asi bych k tomu dodal, že potřebujeme více reflektovat naše skutečné náklady a to se jednoduše zohlednilo v té poplatkové struktuře, takže něco se upravilo. Je to platné přímo ode dneška. Co je asi takové nejzajímavější pro vás jako české investory, je, že na burzách v Mnichově a v Berlíně tak došlo ke snížení fixního poplatku na 1 €, což je opravdu velmi zajímavé. Ty burzy jsou Getex a Tradegate. Vy, co musíte udělat, abyste se dostali na téhle burzy, aby vás to neházelo třeba na Frankfurt, tak si to musíte vlastně v příkazovém lístku přehodit. Je to vždy, tuším, vlevo nahoře, vy si tam jednoduše nenecháte ten smart, ale zadáte tam přímo ten Getex nebo Tradegate. Co se týče likvidity, tak samozřejmě to tam může být nižší než třeba ve Frankfurtu, ale v současnosti už ty trhy jsou tak propojené přes ty akviziční roboty, že ta likvidita může být vysoká i na těchto menších trzích. Oni nejsou, Mnichov ani Berlín nejsou nějak výrazně malé trhy, ale oproti Frankfurtu je to samozřejmě menší burza a navíc to Německo je zrovna celé propojené. Takže úplně bych se tam té likvidity neobával. Kdyby se ta cena
trošičku vyjela na nějaké burze, tak oni to ty akviziční roboti hned hezky zase rozcupují na ty tržní ceny. Tak a mám tady krásný příklad, pokud nakoupíte na Getexu, což je vlastně ten Mnichov, třeba Volkswagen za 1000 euro, tak zaplatíte 2,5 eura. Samozřejmě, když nakoupíte za míň, tak to bude ještě míň, když nakoupíte za víc, tak to bude trošku víc. To pak záleží přesně, za kolik chcete nakupovat. Tak, určitě jsme přidali, co je důležité a za to jsem dlouho loboval, tak jsme přidali poplatkové struktury pro dluhopisy v australských dolarech, kanadských dolarech, librách a francích a v dalších vlastně měnách. Myslím si, že to byla velká škoda, tam jste se nás na to zeptali, nejsou to úplně nejpopulárnější produkty, ale některé lidi zajímaly třeba dluhopisy právě v australských nebo kanadských dolarech, i ty britské dluhopisy také byly poměrně populární a my jsme proto neměli poplatkovou strukturu, tak jsme tam v podstatě přidali. A došlo také k významnému snížení poplatku na indexových CFD, ale ze vlastní zkušenosti vím, že to pro většinu klientů není tak relevantní. Opět je to nějaké reflektování našich skutečných nákladů, kde my jsme potřebovali přidat, tak jsme přidali, kde byl prostor ubrat, tak jsme ubrali. Tak a došlo také ke zvýšení poplatku na některých EU burzách, bylo to Rakousko, Slovensko a pak vlastně Frankfurt a Stuttgart. Tam došlo skutečně ke zvýšení na 0,15% z objemu, ale minimálně 10 eur. Takže tam, kdybyste třeba ve Frankfurtu nakoupili za těch 1000 eur, tak tam by skutečně už jste platili ne těch 6 eur, jako to šlo ještě včera, ale dnes už bohužel minimálně těch 10 euro. A pak samozřejmě kdybyste se dostali na tu hranici těch 10 eur minima skrz ten variabilní poplatek 0,15, tak pak už samozřejmě to jede celé podle toho variabilního poplatku. A také došlo ještě ke zvýšení poplatku na penny stocks v USA a tam je to teď minimálně 8,9 USD. Takže tak. A co je pro vás určitě zajímavé, ještě se podívám tedy na dotazy, jestli se někdo na něco nezeptal, vše v pořádku. Skutečně je vás tady malinko, což v tomto teplu a vzhledem k tomu, že je 1. červenec, tak není tak šokující. Ale co pro vás určitě může být zajímavé, je, že pracujeme na vylepšené verzi Links Plus, což je vlastně, jak už jsem řekl, ta naše webová platforma a ve webovém adresáři je tam napsáno links.trader.cz nebo .com. Mělo by to být dostupné v létě, možná až na podzim, to samozřejmě záleží na jaké všechny výzvy tam narazíme při tom vývoji, ale už se na tom aktivně pracuje a konečně po dlouhé době tam budou přidané některé skvělé funkce ze správy účtu, jako možnost zažádat si obchodní povolení, vytvoření oznámení pro vklad a výběr, anebo taky třeba konečně tam bude možné obchodovat frakční akcie. Měly by tam být ještě další funkce, ještě není vše 100%, určitě vás o tom budeme informovat, protože z pohledu obchodních možností a z pohledu platform to bude samozřejmě velká změna, velká věc. Tak a jak už jsem říkal, tak vlastně máme i návod pro nástroj, který se jmenuje BondScanner. Hned se na něj podíváme. Na začátek chci říct, že BondScanner není tak dobrý nástroj. Obecně nástroje od Interactive Brokers jsou poměrně složité, avšak BondScanner je dle něho ještě oždibec složitější. Tak, tady je to vlastně krásně popsané, jak to člověk udělá, jak si to člověk nastaví BondScan v TVS, jak si ho najde. Ono je tam vícero možností, vypadá to vlastně takhle, tak jak vám to ukazuji. Vy si tady zadáte, tady si třeba zadali teďkon vyhledejte americké vládní dluhopisy a ono to vyběhlo všechny vládní dluhopisy. Určitě si chce na to trošku zvyknout, nefunguje to úplně tak nutně přehledně. Já upřímně ten nástroj nemám tak rád, ale tady s tím návodem je to trošičku přehlednější a v současnosti, vzhledem k tomu, že dříve nebyly ty dluhopisy tak populární, ani v současnosti nejsou mezi retailem tak hodně populární, aby vznikaly nějaké opravdu efektivní, jednoduché nástroje, tak
aspoň můžeme být rádi, že máme aspoň něco. Tady naleznete i třeba, jak zadat příkaz přímo v tom bond scanneru a tady nějaké otázky a odpovědi k tomu obecně ke dluhopisům. Tak a samozřejmě naleznete to i pro mobilní aplikaci a v Links Plus to není dostupný tento nástroj, avšak je možné, že v budoucnu bude, možná to bude už teď v létě, to nejsem teď schopen potvrdit. Tak, dobrá. Tak, to je vlastně v zásadě všechno. Jsem to vzal poměrně hopem, upřímně jsem se bál, že toho je až moc, ale naštěstí to šlo bez problému. A je tady teď prostor na vaše dotazy. Zajímá vás cokoliv k těmto věcem, které jsme tady vlastně si ukázali, tak se klidně zeptejte, klidně ve veřejné nebo v soukromé zprávě. Určitě to rád projdu. A pak samozřejmě bude to všechno dostupné na našem YouTube. Skutečně jsem vzal poměrně zásadní informace poměrně rychle, avšak někdy to tak vyjde. Dobrá. Tak, vypadá to, že žádné dotazy nemáme, tak doufám, že jste si kvůli vlastně takto nakonec krátkému webináři nevyhrazovali příliš času. Když jste měli jakékoliv dotazy, určitě neváhejte nám napsat nebo zavolat, rádi to s vámi projdeme. Tak doufám, že se vám to líbilo, aspoň to naše krátké posezení a kdyby cokoliv, tak dejte vědět. Díky a mějte se.